Ahoj, děti, jsme na druhé straně, která je nadepsaná A2, a pokračujeme druhým cvičením. Nejdříve děláme co? Čteme zadání. Prosím, chvíli počkám. Počítej a napiš no, kroužek. Tak, počítat budeme co? Jo, tady jsou, a co to tady všechno je? Jo, tady jsou čtverce, tady jsou kruhy, tady jsou nějaké krychlé a tady jsou i nějaké koule. Tak začneme počítat, co to je. Modré čtverce, tak já si na to vezmu modrou barvu. Kde pak jsou modré čtverce? Tady jsou v jedné řadě. Tak je spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ano. A desítku dám do kroužku. Tak a teďka. Červené, ale co? Aha, ne čtverce, ale krychle. Jaký je v tom rozdíl? No, čtverec ten můžete vystřihnout z papíru a krychli tu spíš vymodelujete z modelíny a když ji uděláte pořádně, tak máte ze všech stran, jak se na ní podíváte z kterékoliv, vždycky čtverec. Je jich tam šest dokola. Jo? Zkuste se na to podívat, ale my máme ty červené krychle počítat, takže ty jsou tady. Takže tady jsou 1, 2, 3, 4. 4 a tady jsou 3 a tady jsou zase 3 a 1, takže 4 a 3 rovná se 7 a 3 k tomu 10 a 1 k tomu, takže 11. Já tady vidím 11 červených krychlí. Přejdeme na zelenou, protože máme počítat co? Ano, správně. Zelené krychle. No a to vidím, že tady jsou 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, takové 3 stejné věže, tak proč bych to měl počítat po jedné? Já to zkusím takhle. 5 a 5 je 10 a 5 je 11, uh, 15. Tak, takže já když třikrát sečtu pětku, tak je to patnáct. Tak, ale všechno bych neměl dělat já, něco bych měl nechat vám. Takže prosím, teď si přerušte video. Uh -huh. No a dopočítejte. Hotovo? Bez Tak, ještě společně dojedeme. Tak, co na čtvrtém řádku jste počítali? Hmm. Kruhy, takové růžové, možná do fialové, já nevím. Takže to je tady, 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 tady a tady. Takže jeden počítat. 3 a 3 je 6 a 3 je 9. Hele, a když k tomu přidám tohle jedno, tenhle ten jeden kruh, tak už mám 10 a tyhle ty tři k tomu, tak 13. Tenhle těch růžových kruhů je tady 13, bez dva. No ale tohle to už není kruh. Ono to vidíte, takhle má tady ještě jakou čárku, jako aby to šlo do prostoru. Jo? Kruh můžeme zase vystřihnout z papíru, no a tohle je koule, žlutá koule, takovou tu pravou kouli, když byste vymodelovali, tak ať byste ji rozřízli jakoliv, tak uvnitř byste ten kruh viděli. Tak já si beru teda ty červen, tu žlutou, pardon, protože ty koule jsou žluté. No a to je vlastně stejný počet jako ty kruhy jenom o jednu méně než tahle, co byla sama. 3, 6, 9, 12. Jo. Takže když jsem měl 4 po třech koulích, tak to je 12. No a teďka tohle to světle modré, cože to je? Co to počítáme? Jaké geometrické těleso? Mhm, kouly. No a já vidím, že tady jsou narovnané po dvou, tak já budu skákat po dvou. To už jsme v Matýskově matematice ve druhém díle dělali. Takže, dva, čtyři, šest, osm, deset, a dvě, dvanáct, a dvě, tři, našt, čtrnáct. Takže, takhle máme 14. Kolikrát to bylo? Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát. Když jsem sedmkrát přičetl dvě, tak jsem se dostal na 14. Máte to taky tak? No, uvidíme. Dáme si řešení. Tak tady to mají všechno. Spočítané 10, 11, 15, 13, 12, 14. Bezvadný. Takže, co jsme si procvičili? Procvičili jsme si počítání do 15 a ještě jsme si zopakovali dva geometrické tvary, čtverec a kruh a připomněli jsme si to nové. Krychlé a koule.